Zdravíme všechny lidi z Dalmezu, právě se tady nacházíme. To je Dalmez tady. Chci vás všechny pozvat, 21.11. v sobotu v listopadu do klubu Rock Depot, kde jsme v podstatě jeli jeden z našich prvních koncertů s Akou, pak jsme se tam jako rozešli s Akou. Teď tam budeme hrát jenom s Fejtem, s naší novou deskou Rap. 21.11. Rock Depot, kámo, rozjet to jak svině. Jo?